žáci a žákyně, vážení učitelé a další hosté. Dovolte, abych vám představil třídy 9A a 9B. Dá se říct zlomový okamžik za dobu jejich školní docházky, kdy splnili povinných 9 let a dneska se s nimi vy, já a Jídra, budeme učit. Připravili si pro vás krátký proslov, krátké poděkování, trošku nějakou atrakci, snad se vám bude líbit. Určitě podpořte, můžete je podpořit. Vážení učitelé, milí žáci, teď tu před vámi stojím za celou svoji třídu, abychom vám řekli pár slov a rozloučili se s vámi, což nebude lehké. Na této škole jsme 9 let a teď přišel čas odejít a jít dál. Za těch 9 let jsme prožili hodně radosti, smutku, lásky, zklamání, smíchu, ale také jsme získali vědomosti, nové přátelé a vzpomínky, na které nikdy nezapomeneme. Chceme poděkovat všem učitelům za to, co nás naučili a že se snažili do poslední chvíle udělat nás chytrými žáky. Také za jejich velkou trpělivost, protože víme, že to s námi bylo většinou těžké. Hlavně bychom se chtěli omluvit za všechny problémy. Myslí tím těch pár rozbitých židlí a lavic, že Vláďo? A dokonce i oken, dveří, umyvadel a třeba i tabletely, co máme na stropě. Budeme na vás vzpomínat jenom v dobrém. Ještě jednou vám všem patří velké díky. Doufáme, že se s vámi nevidíme naposled. Mějte se tu i bez nás hezky. Všichni se plně učte, neumřete tu bez nás nudou a nezlobte učitele. Teď přijde krátké poděkování všem učitelům a předání maličkostí na památku. Bychom chtěli poděkovat paní učitelce Petrsové. Vám děkujeme za krásné první 4 roky na této škole. Bez vás by tu snad ani polovina z nás nemusela být. Vy jste nás zažili ještě jako 6leté a v té době ještě roztomilé prvňáčky. Děkujeme, že jste nás naučila psát, počítat, jak správně sedět a také základy slušného chování, které nám zůstalo dnes, alespoň některým. Také moc děkujeme za uchování vzpomínek na našich webových stránkách, kde máme spoustu fotek na památku. Máme vás moc rádi. Kdyby jsme si pozvali pana učitele našeho třídního učitele Martina Šulu. Vám chceme poděkovat za všech nejvíce, za krásně prožité roky. Omlouváme se za každé rozbité okno, tabuly, umyvadlo, katedru, mapy, stropy, stěny a mnoho další. Děkujeme za každý zájezd plný sportu a zážitků, ať už seznamová kolone nebo nižpola. A mrzí nás, že jsme tento rok nikam nejeli. Také děkujeme za zničující hodiny fyziky a matematiky. Ale až teď víme, že to k něčemu bylo. Jsme rádi, že jste to s námi vydrželi až do konce. Děkujeme za každé promluvení do duše. A děkujeme za to, že jste tu byl vždycky, když jsme potřebovali. Byl jste nejlepší třídní učitel, kterého jsme si mohli kdy přát. Ještě jednou děkujeme za všechno. Máme vás rádi. Teď naše malé představení taneční, co jsme si pro vás připravili.
Tleskáme. Šuma. No, už ho vidím. Takýma zelenýma. Nebo domů. Už jdem, honíme se za cílem, 9 let už za sebou, loučíme se se školou. Zůstal bych tu ještě rok, ale má před sebou velký krok. Jednu pravdu chci vám říct. A je náš generál. Dokud by se šumy bál, vždyť je to náš generál. 4 roky za sebou, on proděl nás fyzikou. S projektem už nepočítám, koupu se a vodou plýtvám. Teď už vám s Bohem musím dát, ignorantem se musím stát. Naposledy
To bolí. Hrozně mě bolí ruce. Mě taky.